Toto je přesně ten typ domu, který si hned zamilujete, pokud chcete bezstarostně bydlet. Protože tady se stačí nastěhovat a hned si užívat nového domova. Dům je po kompletní rekonstrukci a několik dalších let vás nebudou čekat žádné zásadní investice. Toto si už odpracoval a zaplatil někdo jiný. Skvělá je i ekonomika jeho provozu. Tady se totiž bavíme o nákladech srovnatelných s žitím v menším bytě. Líbí se mi zahrada. Má totiž ideální velikost, je naprosto rovná a pečlivě udržovaná. Dost místa pro dětské hry i pěstování ovoce a zeleniny. Šenov je zajímavé místo pro život. 10 minut od centra Ostravy i Havířova a přitom všechno důležité budete mít hned po ruce. Je tady klid a kousek do přírody. A pokud se vám to všechno líbí, tak se mi jednoduše ozvěte. Těším se na setkání.